Tak ahoj, já jsem Martin. Já bych vám rád pověděl něco o našem Jobs UI. Najdete ho na téhleté adrese. Je public, což je super, na tom si zakládáme. Takhle nějak Jobs UI vypadá. Myslím, že Robin Pokorný, jakožto můj předchůdce, nebo ne můj předchůdce, ale můj bývalý kolega, frontend architekt u nás, v roce 2014 toto krásné prostředí založil, nebo tuto knihovnu, a dokonce je vymyslel. Takže takhle vypadá. Vůbec ten vznik knihovny vlastně zapadá do nového redesignu vlastně Jobsu, který se vlastně datuje někdy dva roky zpátky. A jeho codename je Viktor, aneb tam, jak vidíte, Viktora Čističe, tak takový synonymum trošičku, ale takže tohle je titulka, jak vidíte, nahoře máme nějaké menu, verzování, changelog, což asi určitě znáte z nějakých jiných pattern libraries. Teďkonc taková otázka, proč máme vůbec vlastní web knihovnu? Už tady kolegové přede mnou povídali, jaké jsou výhody, nevýhody, urychlení práce a tak. Ale já bych tady viděl ještě takový další důvod, jakožto vývojář. Když jsem před rokem a půl nastoupil, tak mi strašně vlastně knihovna pomohla. Ať už po technologické stránce, protože jsem nebyl tak zkušený. Je to vlastně takový samostatný repozitář, naučil jsem se na něm spoustu věcí, ať už technicky, tak to workflow celkově mě zasvětilo do práce u nás týmu. A tím, jak je ta knihovna víceméně přehledná a krásně dokumentovaná kompletně, tak mi strašně moc pomohla se dostat do toho podvědomí kolem toho projektu a vůbec toho využití. Samozřejmě gro je znovu použitelnost, to asi je hlavní věc, proč UI knihovny se vytvářejí. Určitě to znáte, děláte nějaké komponenty, vytváříte, kodujete, a říkáte si, to už jsem někdy dělal, proč to tady někde nemám prostě uložený nebo něco, tak tady prostě si šáhnete do knihovny, skopírujete markup, copy-paste, prostě neřešíte styly, vy už jste si totiž nastolovali jednou, pořádně otestovali, prošlo to celkovým tím procesem té kvality a vlastně už neřešíte nic dalšího. Takže znovu použitelnost samozřejmě hodně důležitá. Přehlednost, tu už jsem zmiňoval. Vzhledem tomu, jak je ta knihovna dokonale, to je možná trošku hrubý slovo, ale kompletně dokumentovaná v angličtině ve všech stavech, které vlastně komponenty mohou nabývat, a nejen komponenty, ale vlastně všechny prvky, jakožto třeba modifikátory a různé modifikace těch komponent, tak vlastně ta přehlednost je v tomhle způsobu také jako velmi důležitá. A vlastně tohle, co jsem vám řekl teď, tak to tomu velmi pomáhá ta dokumentace samozřejmě. Tady už tam kolega Zdeněk nakous, a to je kooperace při návrhu z UXáky. Víceméně náš UXák a zároveň produkťák má samozřejmě přístup do této knihovny a víceméně jenom tu knihovnu používá tak, že skládá ne wireframy, ale prototypy, nejlépe interaktivní, já vám to pak ukážu, jak to workflow probíhá, ale víceméně on nám složí jakýsi návrh a my ho potom implementujeme, ale samozřejmě je to společná práce, pokud se mu něco nehodí z té knihovny, tak se domluvíme, něco modifikujeme, případně přidáme další komponentu, kterou pak můžeme využít. To množství a kompromisy jsou pak nutné, no. Ale je tady prostě trošku jiný styl toho návrhu a to, ta implementace takové, že prostě nejdřív se třeba ta komponenta jenom vloží do té knihovny a potom ji pak použijeme až někde v nějaké aplikaci. Zpravidla to nebývá jako obráceně, že bychom něco jako ex post strkali nazpátek do knihovny, protože přesně to je to, co tady Martin zmiňoval, že to pak začíná být zombie knihovna. Čistota kódu. Mr. Proper. Jo. U nás v týmu, a nejen v týmu, ale celkově v LMC si zakládáme na kvalitě kódu a s tím samozřejmě souvisí code review,
Takže jakékoliv příspěvky, případně úpravy, prostě prochází touto kontrolou kvality, takže samozřejmě pull request, zkouknou kolegové kvalitu kódu, případně nějaké námitky vývojář zapracuje. Nemůže se pak stát, že prostě na produkci pustíme něco ošklivého nebo nepřehledného. Posledním bodem, posledním důvodem je konzistence, už to taky zaznělo. Vzhledem k tomu, že UI knihovnu naší využívá hodně, myslím, hodně lidí, co se týče naší firmy, několik týmů. Jsou to externisti z jiných týmů nebo z jiných firm, kteří vytvářejí nějaké externí projekty pro nás. Takže ta konzistence potom, ta grafická konzistence je tímhle způsobem zaručena. Nemůže se pak stát, že něco, co zastupuje naší firmu, nebo případně Jobs jako brand, tak se nemůže stát, že by pak něco vypadalo jinak, než prostě v té knihovně je. Takže všude máte stejné buttony, všude máte stejné formulářové prvky, hlavičky, patičky. Je to všechno konzistentní, responsivní, super. Jak máme rozdělené Jobs UI? Jak tady zaznělo, máme podobný styl, jako tady kolega zmiňoval. Snažíme se atomické komponenty skládat, dělat z nich komponenty, kompozice. A první takovou skupinou je layout. Sem patří barevná paleta, tady můžete vidět pár ukázek. Jak vidíte, tak modré je tady dost. Pak je tady nějaké floutování, stylování, spaddingy, pak nějaké oddělovače, přístupnost, kterou jsme třeba s Radkem Pavlíčkem ladili. Takže to jsou takové ty fakt stavební kameny základní. Pak je tu složka typografie, to je asi jasné, stylování nadpisů, stylování linků, odstavců, stylování seznamů. Pak tady máme dokonce i ikony, jsme zastánce ikon fontu, protože se daleko lépe s nimi pracuje, než s nějakými rastry. Můžete vidět, že používáme ikon Moon, takže pak se s tím daleko lépe pracuje. Formulářové prvky, to je další skupina, ať už jde o nějaké inputy, selecty, buttony, filtry, drop-down komponenta, tag select, což je taková specifická naše komponenta, kterou využíváme na searchi u nás, co jsou takové štítky uvnitř inputu, které pak jdou smazat JavaScriptem a spousta dalších věcí. Tady už to začíná být zajímavější, components, to už je takový větší celek. Je tady jen takový krátký výčet, tagy, pak drobečková navigace, labely a jejich modifikace, stylování obrázků s nějakou tady třídou rounded, progress bar, kompozice, to je vlastně finále těch skupin a mělo být právě úplně nejsložitější. Co se týče toho skládání, tady můžete vidět pager jako zástupce, pak nějaký výpis, taby. To bych vám pak demonstroval na příkladě stylování tabulky, nějaký našeptávač, picker. Tak jak se s Jobs UI pracuje? No, velice intuitivně, protože to je samostatný repozitář o takovéhle adresářové struktuře. Jak vidíte, používáme Bower, buildujeme pomocí gruntů. Jediné, co potřebujete potom, abyste mohli využívat tuhletu knihovnu ve svých aplikacích, tak jsou index.js a styles, případně jejich generované soubory ve složce dist, což je právě super, že vlastně nepotřebujete ani nic generovat a jenom si prostě vytáhnete z distu tyhle ty dva soubory, už zminifikovaný, upravený a importujete, kam potřebujete. Je tady nějaké readme, nastavení balíčku, package.json a pak máme nějakou složku lib, což je víceméně jenom styl toho style guideu, jak to vidíte tady v té knihovny. Na to ani moc nešáháme, používáme CSS generátor, který pak na základě nějakých metadat a markdownů krásně takhle celou tu knihovnu vykreslí, vygeneruje. A pak je tady SRC, adresář,
vevnitř jsou právě už samotné komponenty, které se pak zobrazují. Jak vidíte, třeba komponenta R, ta obsahuje všechny styly, které potřebuje, nebo se kterými operuje, všechny JavaScripty, všechny fonty, všechny obrázky, které obsahuje. Všechno je prostě uvnitř jedné složky ke každé komponentě. Kdyby se někdy mohlo stát, že to nebude součást celého balíčku JobsUI, ale prostě každá komponenta bude mít svůj repozitář, ale to je trošku jako overkill teď momentálně. Ale třeba se to někdy povede. Potom tady máme nějaký Style Guide MD, což je samotný zápis verzování changelog. Modul partials obsahuje komponenty, které se používají víceméně jenom jednou na webu, nebo prostě nějaký větší celky, třeba jako hlavička, patička od stylování článků. Moduly, ty obsahují věci pro les, třeba variables, proměnné, přístupnost, nějaké to floatování a vůbec layout. Teď bych vám chtěl ukázat, jakým způsobem do knihovny přidáváme nové komponenty, případně děláme úpravy. Takže všechno to začne tak, že dostaneme prototyp. Takhle ideálně to takhle není vždycky, ale tohle to je interaktivní prototyp, klikací ve všech možných zobrazení pro zařízení. Tohle to je náš search engine, prostě SERP. A tady třeba konkrétně tohle to byl prototyp pro drop-down komponentu, kterou můžete vidět tam rozbalenou jakožto filtr. Takže nějakým způsobem takhle dostaneme od produkťáka nebo UXáka prototyp, ten si pak zanalyzujeme a potom přijdeme k samotné implementaci. Takže to probíhá tak, že samozřejmě na Gitu vytvoříme nějakou novou feature branch, větev, kde vytvoříme příslušný, nebo pokud teda přidáváme nějakou další komponentu novou, tak v tomhle případě taby, které vám teď budu demonstrovat, tak vytvořím nějakou složku v komponentách s názvem tabs, k tomu nějaký soubor styles a dovnitř píšu právě toho, co tady je potřeba. Takže adekvátní název komponenty vůči názvu toho adresáře, potom markdownu, dokumentaci komponenty kompletně v angličtině ve všech možných stavech, které můžeme nabývat, což je hodně důležitá věc pro tu použitelnost potom. Samotný markup, víceméně jak pro preview, tak i pro následnou aplikaci v nějakých dalších aplikacích, kde se pak budou používat, takže víceméně markup, který se pak jenom skopíruje, skopíruje ho programátor, který třeba ani vůbec nemusí umět stylovat nic, skopíruje a použije. Metadata, ty jsou právě kvůli tomu generátoru, aby byl zařazený, aby ta nová komponenta byla zařazená správně někam tam, kam patří do jedno z těch sekcí, kterou jsem předtím představoval, ať je to components, compositions nebo forms. A pak je tady samotné stylování komponenty v lesu. My používáme BEM, takže ta efektivnost a víceméně ta délka toho stylování ani tak rozsáhlá není. Snažíme se to dodržovat a využíváme grid systém Emerald, který vlastně vymyslel Robin Pokorný. Takže tohle nám trošku dělá ty bariéry toho ucelenost toho kódu, takže prostě jsme naladěni na stejnou notu. A všichni v týmu víceméně píšeme dost podobně tímto způsobem potom. Co se pak děje? Potom, když už máme teda vytvořenou tu knihovnu, teda, pardon, omlouvám se, komponentu, tak samozřejmě nějaký pull request je nutný. Code review, po code review teda je možnost, když to teda projde, hodit celou novou komponentu na manuální testing, ať už teda samotnou, nebo v rámci nějakého issuečka, v rámci nějaké praktické ukázky nebo praktické aplikace. Následně teda mergujeme do masteru a vydáváme novou verzi, což je nutnost. My verzujeme semanticky, určitě znáte, neznáte, jo, asi jo, tak nemusím asi vysvětlovat, jak se verzuje semanticky. Nicméně je to nutnost, protože, jak jsem říkal, knihovnu využívá hodně týmů a pokud někdo nezůstane up to date, tak se může docela snadno vyskytnout problém.
ke konkrétní komponentě Tabs. Ta právě obsahuje nejen teda styly, ale obsahuje i JavaScript, který se pak funkčně využívá přímo v aplikaci, ukážu. To je taková asi normální věc, ale je napsaná tak, že lze využít více tabů na jedné stránce. Jak vypadal prototyp? No, ten horní, ten je nic moc, to je někdy hodně dlouho zpátky, ale spodní to je screenshot, který jsem dostal jakožto vývojář, když jsem ho vyvíjel, když jsem vyvíjel ty taby, takže to jsem dostal. Jak vypadá komponenta potom uvnitř knihovny u nás v Jobs UI po implementaci? Jak jsem říkal, nahoře název, pod tím nějaký popis, tím je, že využíváme BEM, nebo že se snažíme psát dle BEMu a nechytáme vlastnosti na elementy, ale na třídy, tak tady pak lze místo nějakého seznamu využít divy, je to univerzální. Tady pak je demonstrace toho, že lze využít více tabů na jedné stránce. Pak je tady zde samotný markdown, kromě teda toho preview, který se pak jenom skopíruje, kam potřebujete do aplikace, nemusíte vůbec nic dalšího psát, nemusíte nic stylovat. Pokud by bylo potřeba něco modifikovat, tak se to udělá buď teda v rámci knihovny a případně se dá samozřejmě nějakým způsobem overridenout, ale to neděláme, protože pak dochází k nějakým problémům právě grafickým. Jak to vypadá na tabletu? Obdobně, pak jsem si ještě tady připravil ukázku na telefonu. Tady u nás máme tak definováno, že zobrazujeme jenom tři ty taby. Je to prostě jenom třída, kterou přidáte, kam potřebujete, aby skvěla poslední tab. Není tam nějaká větší logika. Jak vypadá kód? Vypadá nějak takhle. Dle BEMu. Výhodou toho, jak to píšeme, je to, že nepotřebujete mít tři různé soubory se stylama pro všechny zařízení. Všechno je v rámci jednoho souboru, nic jiného se neřeší, nějaké media query vlastně víceméně postará o všechno. Snažíme se psát teda mobile first. Tady ukázka, demonstrativní ukázka JavaScriptu, to asi není úplně důležité, co tam je napsaného, ale spíš ten poslední řádek je důležitý, že se snažíme exportovat moduly tak, že pak skládáme prostě tam, kde potřebujeme, takže píšeme modul exports. Jak pak vypadá komponenta live? Tak takhle u nás na titulce. Přepínání divu, víceméně pomocí toho přepínače, jak vypadá na telefonu. Jak jsem ukazoval, tři taby, pouze viditelné. Jak integrujeme knihovnu? Pomocí Baueru. Nějakým takovým způsobem nainstalujeme nějakou adekvátní verzi, kterou potřebujeme. Takže to je vlastně víceméně ta integrace. A dalším důvodem, proč knihovnu máme, že víceméně slouží jako integrační vizuální prvek pro všechny aplikace, které ji využívají. Máme u nás takový projekt, mimo toho, že teda píšeme Jobs, píšou ještě další týmy podobné aplikace a vypadají, využívají naši knihovnu proto, aby vypadaly vlastně víceméně, že jsme pod jednou stránkou, ale máme takový projekt, který se jmenuje UI Components, což je takový repozitář, který slouží jako automatický generátor PHP šablon. Já nevím, jestli znáte Twig, tak víceméně ve Twigu máme napsaný x prostě desítek šablon, které přímo využívají Jobs UI a nejen šablon, ale máme tam třeba i nějakou logiku, v tom případě myslím pager, což je využití nějakého bundlu v PHP, přímo nastylovaný dle Jobs UI, má nějakou svoji logiku, je to nějaká obrovská třída, kde prostě už se pak nevyplatí prostě si to kopírovat a upravovat, ale prostě se pak jenom jednoduše přes třeba Composer, tady ta knihovna k nám, jak říkám, ta UI Components knihovna, která využívá Jobs UI, jenom nahraje tam, kam potřebujete. Jaké nás potkaly problémy při vývoji? Bych třeba zmínil to, že právě ta kooperace mezi více týmy může být občas docela náročná, a to zejména třeba nedodržování verzování nebo třeba neupdateování těch samotných týmů vůči té knihovně. Pak se může třeba jednoduše stát, že je knihovna pak forknutá a lidi se jedou po svým. To asi
se občas stává jako všude, ale tohle to byl třeba jeden z problémů, nebo třeba to, že byly nějaké nároky od jiných týmů, abychom modifikovali různé ty komponenty trošku jinak, aby to vypadalo trošku jinak. To nám samozřejmě rozhodilo konzistentnost po celém webu a i vlastně po těch aplikacích, které to využívaly. Samozřejmě ta aplikace pak může začít bobtnat, ta samotná ta knihovna. Takže jako pak je důležitý si vybírat to, co tam fakt přidáváte. Nemá cenu asi do té knihovny přidávat úplně všechno. Nebo něco ultra specifického, protože to stejně využijete jenom jednou, ale fakt něco obecnějšího, co lze pak nějakým způsobem jednoduše modifikovat. A ještě poslední věc, to, jak píšeme tu knihovnu, tak nám, jak jsem říkal, dává takové určité bariéry nebo takové mantinely, jak kódovat nebo jak vůbec programovat, protože, jak jsem říkal, využíváme BEM, GRID, systém Emerald, code review proces, takže víceméně, kdyby přišlo nějakých 100 kodérů a mělo napsat taby, tak to můžu napsat prostě různými způsoby, ale tím, jak držíme tenhle ten code style a style guide, tak to pak vypadá prostě, jako by to psal jenom jeden člověk. Je to všechno konzistentní a hodně podobný. Já vám děkuju za pozornost. Tohle to je náš tým. Tak k nám přijďte a bude to nářez. Děkuju.